Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 10, prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku, spočítej a napiš. Jdeme postupovat přesně podle zadání. Tak co nejdříve, přečti. Jdeme číst první slovní úlohu. Valovi mají šest lopat na sníh, Pepa jim donese čtyři lopaty na sníh. Tak, otvoř otázku. No, mě by zajímalo, na co potřebují tolik lopat na sníh. No, ale to se z tohohle toho nedozvím. To není otázka na počítání. Můžu se zeptat spíše na to, kolik mají dohromady lopat na sníh. Tak, tohle jdeme spočítat. Mají šest, a Pepa jim donese, takže plus, když něco přidáme, čtyři lopaty na sníh. 6 plus 4 rovná se, kdo to ví? Ano, správně 10. A můžeme odpovědět. Valovi poté mají a doplníme odpověď 10 lopat na sníh. Ale stejně by mě zajímalo, na co potřebují 10 lopat na sníh. No, o tom se můžete klidně pobavit. Zkusíme další slovní úlohu. Zase přesně podle zadání. Valovi mají 10 lopat na sníh. Vena jim tři lopaty na sníh vezme. Aha, tak teďka bych se mohl zeptat, kolik jim zůstalo. Potom, lopat na sníh. Tak to jdeme vypočítat. Měl 10. Když vezme, tak minus a vezme 3. 10 minus 3 rovná se, rovná se, no, 7, správně. A můžeme odpovědět, valovi poté mají 7 lopat na sníh. Takže jsme spočítali, a zapsali odpověď. Takže poslední slovní úlohu sami. Přečtěte, utvořte otázku, spočítejte a napište. A zjistěte, na co valovi potřebují tolik lopat.